Takže čau lidi, tady Kuba a vítám vás u takového. Zatím to bude gameplay, ale uvidíme, jestli tam někdo z těch několika málo odběratelů dá like, abych pokračoval jako tohle, že by to byl let's play. A těch mých přátel si nevšímejte, to je moje, no. A já bych teda tohle Counter-Strike Global Offensive, no Global Offensive, a uvidíme, jestli se vám to bude líbit. Vážně si jich nevšímejte. Tak, bude to tak, já si zapnu stopky, to je jedno. Takže si dáme Dust 2, protože mi se strašně líbí. Tak, spustit. Čekáme. Když tak tady vidíte, že mám nějaký to koby nasprejováno. Počkat. Jo. Tady to mám nasprejování. To mám tady nasprejovaný. Tady to mám nasprejovaný tady a tady. Je to skoro stejný. Tady nic, jenom tady to mám jakoby Eagle. To mám. Ještě nic. Tady jsem si dal jenom samolepku. Tady to asi nejde. No, tady se strašně líbí ten, jak jsou tady ty broubky. Tak už by to mohlo začít, ne? A dám si tohle. Jo. Tohle. Tohle je lepší než tohle. Mám dva zásobníky, jeden tady už vevnitř a jeden se pak doplníte. Ale někteří mi to tak pomalu. Nebo čekání. No. Tak já to asi přeruším. Musíme to znova, akorát, že no prostě dáme všichni. A něco se nám nabídne. Tak, spustit. Ať se nám to za chvilku tady najde. Tak. Tak chvíli to bude. Jo, co nám tak blbý. Jo, už. Ještě 3, jo, a jdeme na to. No tak, já se tady chtěl s tím. Nás tady chtěl prostě zahrát, a to si nevšímejte tam nahoře. Prostě si tady chtěl zahrát, dá se 2, nic mi to nenašlo a najednou fuč, a to tady. Tak, jdeme na to. Když tak, jestli slyšíte něco, tak to jsou asi sousedí, pokud mám otevřený okno. Jo, to je jenom třeba takhle. Když tak tady vidíte tu samolepku na tom, na mým. Vidíte. Když si. Doufám, že tady jsou tady, vidíte, jo. Úplně lahoučky, já se asi měním na. Tak to jsem si dal blbě. Ne, protože vždycky vyberu to blbý. Ale počkejte. To je to. Teda. No já jdu na ně. To je jedno. Jdeme na ně. To je tak ještě zahřívací kolek, vidíte. Tak to ještě jedno. No, to je správně. Ty kokos. Hej, já jsem s tebou. Já ho zabiju. Ty kokos, já ho zabil takhle.
Tak, jdeme na ně. A dáme si Eagla. Ne. Klok. Ne, já chci svýho Eagla. Kudy půjdem? Na dart. Tak, uvidíme se tam co. Tady nikdo není. U nás není. Taky ne. A do prčic. Jo, zabil jsem ho. Tak uvidíme. Laura. Yes, nejlepší. Tak. Jo, dáme si takhle. Mám flashbang, teda demon. A jdeme tam. Doma bombu. Tady, tamhle. Ten zelený. Já jsem modrý. Tam je jediný asi. Jo, už. Tam. Jo, on jí hodil. To je blb. On zabil našeho. To je blb. On zabil našeho. Kolik nás je? Já už nevím. Koho to nenapadne? A je to, jsem zase nejlepší. Jak si to koupíme? Jedna, dvakrát. A ještě bylo to. Postupující. Tak, jdeme tam. Haló. Jdeme na Bčko. Jako obvykle. Je tu tam někdo? A je. Toho? Tak tam jsme tam jít, hele. A ne, tak to jsme podělali. Škoda, ale byla to dobrá hra. Mám bombu. To je špatně. Jdeme na... Píšu. Já to chci dělat jenom týmu. To už je jedno. Tak jdeme.
někdo. Já nevidím. Jestli to přežiju nebo ne. Ne. Nepřežiju. Jo. Dali jsme to. No nebo jiný. Tak. Si tohleto. Pistolky. Tak, jdeme na to. Ještě nějaký granáty asi. Slepující dýmovnice. Tak, kudy asi? Tam je tudy. Dýmovnici. Slepující. A teď. Tak. Hej, kdyby se někoho zabil. Ty jo, tam jich je. Tak, to bych ne. To bych nechtěl. To tam vypadá. Docela dobře, ale. Vítám tě. Ten se na mě připravil, ale dáte to, hele, dáte to. Ten poslední. Jo, GG. To jste dali dobrý. Já ani nevím, jak se teda píše. Kudy? Já nevím podle toho, kam půjdu. Čo? Ne, long. Kudy? Tam hodí. Já jsem hodil úplně debil. A ještě mě pak zabil. No, tohle jsme to udělali. Hezky von. Promiňte, tohle jsem trochu podělal. No, tohle nám nedá. Doma. Dva jdou na výzkum. 3 jdou na výzkum. Ne, už byl poslední? Já jsem jedinej mrtvý. Jsem blb. Co si koupíme, já už nevím. Kdo si opustil? Ale, kdo pak to opustil? Ještě pistolky, ale myslím, že tu dám. Tak, jdeme na to. Je blbý střel. Už jenom, moc se zabil. Tu je. Ten byl můj adník. Tam. Zabil. Hezky oni. Jdeme na to. To dáme, hele, to dáme. Co to? Počkat. Jo, už jsem myslel, ty. Počkat, vybavení si koupím. Tak kam půjdete? Já jdu za kombou teda. Ten ho teda zabil. Aha. Tak ty nás teda klidně oběhli. Jsem si měl dát.
A nevadí, je to 6-2. Když dáme 16, vyhráli jsme. Já nevím, tyjo. Já nevím. No, nevím, prostě to beru. Počkat. Jak jsem myslel. Se bojej, ale se bojej. Se nás bojej. Jdeme na ně, hop, hop, hop. Ještě je doděláme. Tak. Dobré, asi tohle bude ten zápas. To tak uděláme. Já mám takhle rád, když se to úplně třepe na tom molotovu. Já nevěděl, že to je. Jak rychle. Tyjo, ten Deagle je taky hezký. Granát. Kam to jde? Kam to půjdeme? Hele. Kam? Jdeme za bombou. A ten jde longem. Nebude shortem. Jo, longem. Oj, to nečekal. Blue crate. Yes, headshota. Headshota tam jde a ještě pěkně zatančím. A to je bot. Ty kokos. Další bot? Jo. Nějaký snadný, ale. Jenom aby se tam nedostal. A já to radši zdrhnu. A ne, on mě zabil. Neva. Což on mě zabil po... Ne, to nebylo. Tak, jdeme si AVPčko, já jdu na long. Tak. Jak si to hodil? Tam dělá. To ne. Ale dobře ho dal. Ten jeden. Je potom. A jdeme jinudy. Tento tam dobře odkylil.
může být? To je bot. Ne, to není bot. Není to bot, není to bot. Který je tady? To prčí jsem měl jenom pistolku. Jsem měl chodit takhle. Musím vzít něco jiného. Pak si vezmeme takhle a takhle. Jsme vybavení. Tak. Kam půjdem, hele. Ale pečku jsem si asi nevybavil. No, teďka už nejsem. Oblíbený. Pozor. Tak víc, tak jdem. Tak. Hodím jeden granáty. Kokus! Srap. Skia, já jsem tam prostě spadl. Co to? Hej, on mě zabil. Stejně mám mumu. Já jsem asi sem dal ty. Aby mě nezabil. They shall regret this day. První poloviny. Ten si toho koupil, tyjo. Let's go, let's go. Počkat, co to bude asi? No, nevím, za bombou. What? To je takový hajzl. On se ho zabil prostě. Takový hajzl. Co to? Jak? My všichni šli na spawn. Co odpojil? Get ready. It is going to explode. Terrorists win. Fucking game. Jsi měl jméno na 10? Nebo se odpojil? Počasný. Aha. Jsem nevěděla. No tamto. Disconnect. What? Tak co jsme... Let's go, let's go. Tak neměl to dělat, zabíjet. Ale mě zabil. Ready to go. Taky duelky. To je na prd. Počkej, tam můžu mít. Skivon. Běž.
bot. Bot. Diffusing. Rychle tam přijde. Ten hajzl. No podělali. Terrorists win. To pážu. Ano, ale já jdu na long. Budem snapit. Go, go, go. Status? Tak mu někoho odejde. No, zůstanu jenom já. Terrorists win. Bomb has been planted. Teď jdu na ně. Move it. Ale Reporting. Clear. tam vylezem. Deploying flashbang. 3 guys left. Bomb has been 3 guys left. All clear. I'm defusing the bomb. Throwing smoke. Need backup now. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Čili to? Jsem si koupil granát. Dobrý. Let's go. What's your status? Throwing a grenade. Vystrčíme ho. Vystrč. Bomb has been planted. Terrorists win. Jsem to šli nahoru, hele.
Let's go. Dobrá. Deploying decoy. What's your status? Area secure. On mě zabil bot! Enemy. On mě zabil bot? Tak to ne, tak to ne. To ne, tak to ne. No, tak to ne. To se zbláznili. On mě zabil bot? Někdo říká, že se můžu přijít. Ahoj. Ahoj. Jsem vlastně Counter-Strike. Hele. Nějakou vládu. Terrorists win. Že z něm dali, hele. Co jsem, já chci M4A4. Prostě mi dejte, hele. Už tak já si jenom tady bizon. No tak, to je 90. Odsud mi řekl tohleto. Kam půjdeme? No, Let's go, people. tady tam. Throwing flashbang. No, aspoň to chutí. Reporting. Area secure. Je bomba. To je blb. Ty vole, uchne si to. Ten tam. Hezky jo. Hej, my to dáme. Hej, my to dáme. Ne. No, tak kopíruju úplně, jo. To dáme, hele. Dáme bod ještě, jeden. Ještě jeden bod, to dáme Nikolasi a Let's Slavě. go, people. Nebo Slavě. Hej, co tady? Aha. Decoy. Status. Jdou tudy. Oni jdou tudy. Deploying decoy. Kolik jsem jich tam dal? Counter-terrorists. Hezky. Dali jsme to. GG. A já nic. Ale dobrý, dali jsme to, hele, dali. Tak já doufám, že se vám teda tohleto líbilo a další díl bude jakoby tak zkusím. No, já teďka budu na táboře, takže to bude trochu blbý. Takže ještě jednou, doufám, že se vám teda tohleto video líbilo a napište mi, nebo dejte like a já uvidím, jestli teda mám začít let's play. Takže čau.